V současné krizi klasických energií se stále více hovoří o výstavbě pasivních domů. Je to skutečná cesta k úsporám energií nebo jenom propagace zázraků techniky? Nejsou to zázraky techniky, je to v podstatě aplikace těch zvyklostí, které tady fungují 100-150 let. Jak je tedy třeba postupovat, abychom dosáhli opravdu úsporných parametrů? V případě pasivního domu, když se bavíme o novostavbě, tak by měl splňovat především to, že by neměl být nějak extrémně dražší než normální dům, což máme zkušenosti, že to jde udělat. A ten základ, úplně nejvíc náklady může ovlivnit projektant, architekt. Ten by měl dům optimalizovat a v nejradnější fázi projektu je schopen ovlivnit největší část investičních nákladů. Proto, aby vůbec vznikl dobrý dům, tak je naprosto zásadní a důležité, aby byl na začátku dobrý projekt. Existují představy, že domy, které jsou energeticky a provozně velmi výhodné a nenákladné, musí být drahé, komplikované, nacpané technologiemi, a to není vůbec žádná pravda. Tento dům, který máme za sebou, je pasivním domem, jsou v něm využity pouze základní a jednoduché technologie a jeho cena převýšila cenu průměrného domu zhruba o 10%, přičemž ale byla docílena výrazně vyšší kvalita jak jednotlivých prvků domu, tak zejména hodnota domu celého. Samozřejmě dobrý projekt domu musí splňovat některá základní kritéria. Prvním kritériem je členitost jeho povrchu, objem. Tento dům, jak vidíte, je poměrně velmi kompaktní. Druhým kritériem je možnost pasivního využití solárních zisků. Je naprosto rozhodující, jak velké a jak orientované jsou otvory do domu, protože otvory znamenají ztrátu energie v zimě, ale také zisk slunečním zářením. Máme poměrně složité výpočtové programy, z kterých vyjde, jak velká a jak umístěná okna na domu mají být. Výsledkem je, že jižní fasáda v tomto případě je hodně prosklená, zatímco ostatní fasády, zejména severní, jsou pokud možno zcela uzavřené. Pokud se tento výpočet velikosti a umístění otvoru zkazí a okna nejsou správná, tak celý dům nebude fungovat. A aby vůbec mohl být používán, tak se musí doplnit následnými zařízeními, která jsou drahá. A to pravděpodobně způsobuje, že lidé se domnívají, že pasivní domy jsou složitá a technologicky a finančně náročná zařízení. Důležitou součástí projektu domu je zastínění. Zastínění těch správně vypočítaných okenních otvorů. Pasivní solární zisky dům totiž mohou v zimě velmi dobře ohřívat, ale v létě by mohly způsobit přehřátí. Je-li správně zastínění navrženo, tak potom dům nejenom, že v zimě není potřeba vytápět, ale v létě jej není potřeba chladit. Někdo může namítat, že zastínění domu způsobí, že v domě je tma. To ale není pravda, protože zastínění je řízeno v závislosti na teplotě a světelných podmínkách v místnosti. To ilustruje tato situace. V této denní době na jižní fasádě je zatažená roleta, zatímco na fasádě západní, kde není potřeba žaluzie, je zvednutá. Dalším docela důležitým prvkem je pergola, která umožní zastínění popínavými rostlinami, které v létě dům stíní, v zimě potom nebrání přístupu slunečních paprsků. Pergola ovšem není nezbytnou součástí domu, rozhodující jsou vnější žaluzie. Stojím u ovládacího panelu řídícího systému, který jsme zmínili v souvislosti s osvětlením domu. A existuje řada mýtů, že pasivní domy musí mít složité řídící systémy. Není to pravda. Pasivní dům může fungovat úplně bez řídícího systému. Byla by to však škoda, protože pasivní dům, tak jako každý jiný moderní dům, by měl mít optimalizované a sladěné systémy a to umožňují řídící systémy. My jsme tady použili jednoduchý a hlavně cenově velice dostupný systém Inels, který umožňuje řízení všech systémů tohoto domu na optimální úrovni za ekonomicky přijatelných podmínek. Bydlíme tady asi 2 měsíce a pasivní dům jsme si pořídili proto, že jsme chtěli komfortně bydlet a užít si společné žití v ideálních podmínkách.
Zvýšené náklady se v případě tohoto pasivního domu vrátí jeho majiteli do 10 let. Energetické rezervy nejsou jenom v novostavbách. Ten největší potenciál se nabízí při rekonstrukcích stávajícího bytového fondu. Tento dům, který stojí za mnou, tak byl před rokem a půl rekonstruován. Ta vnější obálka domu byla rekonstruována. Dům pochází z přelomu 30. 40. let a ta rekonstrukce spočívala v zateplení fasády, výměně oken a instalace nuceného větrání s rekuperací vzduchu. V podstatě je tam použito 20 cm šedého polystyrénu, jsou tam použitá kvalitní okna z trojskly. Nicméně více náklady na to, abychom to dostali místo klasické rekonstrukce do pasivního standardu, mohly být kolem 100-150 tisíc. Když to přepočítám na provozní náklady, před rekonstrukcí byly roční náklady na vytápění kolem 40 tisíc. Nyní můžu hodnotit po jedné sezóně, náklady se pohybovaly kolem 6-7 tisíc na vytápění. Navíc se instalovaly termické solární kolektory na ohřev teplé vody, takže ty náklady finanční srazily ještě více. Před rekonstrukcí bylo obtížné ten dům vytopit na těch klasických 20-21 stupňů, přestože ty náklady byly docela vysoké. Teďka, když je zatepleno, netopí se skoro vůbec a teplota je standardně na 21-21,5 stupňů Celsia. V dnešní době možná největší položku, kterou lidé platí za bydlení, je náklad na teplo, na energie. A nám se podařilo zateplením v našich domech ušetřit nájemníkům téměř 70% energie na vytápění. To znamená, že i při zdražování tepla oni stále platí méně, než platili před tím zateplením toho domu. Před zateplením byla spotřeba v našich panelových domech až téměř 150 kWh na metr čtvereční a rok. Po zateplení postupně klesla až na hranici pod 40 kWh na metr čtvereční a rok. A tady ta bílá linie, kterou vidíte, tak to je vlastně hranice nízkoenergetického standardu. Téměř všechny naše domy se do ní nyní vejdou. Má to i druhou stránku. Naše městská část tak ani při svém rozvoji nebude potřebovat žádné dodatečné zdroje tepla a veškeré potřeby se pokryjí z těch stávajících zdrojů. A dokonce naše teplárna při modernizaci naší plynové kotelny mohla snížit její výkon a volnou kapacitu využít na kogeneraci, což vlastně zefektivnilo tu výrobu tepla u nás na sídlišti. A finanční náklady na projekt? Toho výsledku jsme dosáhli bez nějakých speciálních dotačních titulů. Používali jsme běžný model financování, půjčky podporované programem Panel a u posledních 4 domů jsme využili i dotaci Zelená úspora. Právě takové projekty, jako je sídliště v Novém Lískovci, které prošlo energetickou rekonstrukcí, anebo stovky příkladů výstavby pasivních domů v České republice ukazují, jak a hlavně, že lze snižovat spotřebu energie v českých domech. Hnutí Duha prosazuje, aby vláda založila program energetické nezávislosti, který by obcím a domácnostem pomohl se zateplováním a energetickou renovací. Vládě se otvírá jedinečná příležitost, jak zajistit financování podobného projektu, jako je program energetické nezávislosti. Česká republika bude mít od roku 2013 k dispozici zisk z aukcí emisních povolenek, který je 80 až 90 miliard korun. Právě tyto prostředky může vláda investovat do energetické renovace budov. Čistý zisk z tohoto efektu činí až 230 miliard korun. To jsou prostředky, které Česká republika může ušetřit na efektivnějším využívání paliv. Právě takové impulzy, jako je program energetické nezávislosti, který by energeticky renovoval drtivou většinu českých budov, by měly být smyslem české energetické koncepce. Namísto plánu Ministerstva průmyslu a obchodu, které ve svém návrhu energetické koncepce plánuje rozšiřovat povrchovou těžbu v severních Čechách anebo stavět až 7 nových reaktorů. Investice do jaderné energetiky těch dalších 2 reaktorů v Temelíně mohou stát až 500 miliard korun. Tyto prostředky může česká ekonomika využít daleko efektivněji. Česká republika právě potřebuje pozitivní impulzy, které nás nasměřují k efektivnímu využívání energie. Přidáte se? V jednom z příštích pořadů vám představíme pasivní dům ze dřeva. Proč se jej jeho majitel rozhodl postavit? No, jako stavař se zajímám samozřejmě o nové trendy tady v bydlení a vlastně toto je třetí barák, který jsem postavil pro rodinu. Dříve jsem postavil v Siporexu za komunistu, po revoluci Sporotermu a teď jsem si chtěl zkusit dřevostavbu a pasivní dům, vyzkoušet si, jestli ty teorie, co se mluví o pasivních domech, jestli je pravda. Rozluštění této hádanky vám prozradíme až po novém roce. Sledujte pořad Přidej se.